A zdr zmrdy, vole. A co ti je, kámo? Ať to nevadí, hlavně, že už máme to autodráhu, vole. No to jo, tak už za lesa jdeme. Ty kokos, ty autodráha k svině, vole. Ty vole, podívej se na moje autíčko. Po jaký žlutý. Co ty máš modrý, ty svině, podej ho. Tak pojď jdem stavět. Je to takhle prdnu k sobě, jo. Tak, a je to. Podívej se na mikroužek. No dobrý, no a co s tímhle? No dobrý, s tím jsem počítal, dívej, takhle tam lupneš a je to. Jau, ty vole. To máš to, jestli díváš za sebe, retarde. Šup, šup, šup. Co teď, vole? No já nevím. Něco pod to dáme, ono to pak pojede, pojď. No, zaber. Tak co vezmu? Třeba tohle, tohle a ještě tohle. Dobrý. No ideální, ty vole. Šup, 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 šup. No a ještě něco vám. Já jsi nějak popojil, ne? Jasný, jdu pro to. Tak a teď vezmu třeba tohle, všechno se to tam vem, ať to jede. Tak, do zásoby, aby už neotravoval. Ježíš, co děláš, jsi v pohodě? Jasný, jako nikdy dřív. No, čapnu třeba tohle a beru to. No, ať se tady. A už to mám židle, to je jasný. No, šup. Šup. To je ideálek. Oh. Už to mám. No ty vole, už si nemůžu dočkat, až pojedem. Tak, dám se míč a jedu. Už to bude. Jo, a mám to. Co s tím? Já už fakt nevím. Ach jo. Už to mám. Ještě co to ten retard dělá? Dělej, podej mi cihlu. Ne, ty vole, to jsem já. Tak podej tu cihlu. Ne, ty vole. Tak ber, ne, vole. Tady. Jo, ty už možná nechceš. No, tady jsem, vole, tak dělej. Otevři to okno už. Cože? Jo, tohle, sorry. No a dej. No to je krása, ty vole. Tak a hotovo. Tak pojď, jedem. Proč to nejde, ty vole? Co to je? Jeď. Dělej. S tím je, kámo. Tohle musíš. No jo, ty vole, já jsem retard. Tak pojď, zapoj to. Podrž to, ty vole. Dobrý, krásně to svítí a jedeme, pojď. A teď. Ne, sorry. 3, 2, 1, teď. Hej, jsi pomalej, před tebou, slimáku. Hej, kam jedej, ty svině, pojď sem. Jo, jedu, dobrý. Zpomal, kámo, ne, do prdele. Oho, jsem před tebou, pomalej. Hej, neser mě, zmr. Tyhle, jedeme díra. Přes okno a super, ideál. Do prdele, kam jedeš? Žum, to je rychlo, zatáčka, do kameru. Tak, poslední kolo, už to bude. Jedu nad tebou, ideálek. Ne, ty jsi se přidal, ty svině, pojď sem. Zatáčka, jo, superový. Ne, pojď sem. Jo, jsem před tebou, vypral jsem to přes zeď. Co je? Co to je? Haló? Oh. Ty vole, rychle vem to, dělej. Jo, jdu pro to. Natáhnu se. Jo, mám to. Dobrý. To už radši jezdit nebudem. Pojď, já to postavím takhle. No, a to tady něco tam, krabičky, co to je s tím, dělej. Uprav se. No, něco jsme s těma udělali. Když to vypadá, že by mohli jet. A to takhle prdnu. Tak, zapojím to, závod začíná teď. Aha, vedu, pomalej. Ty pojď sem, dělej. No dobrý, ale už jedeme, co s tím je?
Ne, dobrý. Jo, jedem, zatáčka. Ale ty jsi přede mnou pospamal, co s tím je? Ne. Ty vole, moje autíčko. Ty vole, kde seš? Jo, tady. Snažil jsem se to zachránit, sorry. Já si na to můžu vysrat, to je fakt na hovno den, ty vole. Hele, vezmu kostku, autíčko. A to takhle z křížku, celý to po křížku. No, jedu. A zde udělám čísla na tom, normálně jako kostku házet, si to udělám. Tak, prdnu tam auto a jedeme. Tak já začínám. 3, dobrý. Šup. Haha, 6. Dobrý, 4. 1, 2, 3 a 4. 2. Haha, jsem před tebou. Ty vole, ty mě dneska sereš. To prdele, 1. Jež, ty jsi špatnej, to není normální.